Tak je tady nějaká entita, nějaký duch, který by chtěl komunikovat, prosím. Máš ho, Jirko, u kamery. Utek. Já jsem se kam uklepal. No. Jsem se byl jako kvůli vývá zima. A v tu důku si říkám, že... Před kamerou. Kolem tě přístroj. Ve dveří. Tak se podívej ke mně. Kolem tě přístroj. Hele, já tam pomaličku jdu a tam bych ho měl. Čaj. Nebolí tě něco? Co? Ty chce z něčeká dvojku, nebo co to dělá? Rozsvěj prosím ten přístroj. Tohle jsem ještě jako ale neviděla. Vydám. No ale jak... Je úplně zkroucený, úplně ale. Můžeš to zkrout tam na točku a točit? A rýko. A mi chceš natočit? Obrátně,
Na druhou stranu, Dobrý. Dobrý. Můžeš dát prosím ty ruce nahoru? Aspoň jednu. Co děláš dnes? No já nevím, jak to mám popsat. Potouká dvojkou. Tady mám přístroj. Uhejba. Uhejba před tebou. Ale já mám jich vybrat na ruky. Teď vrací. Na K2. No, zajímá to K2. No, můžeš jít se rozhodnit. Tady mám přístroj. Zvík ruce. Můžeš do ní mluvit, musím. Jak se jmenuješ? Já jsem Jirka, a ty? Já si z toho přístroje elektřinu a zkus promluvit. Dokážeš to. Jen se ho dotknu. A já zkusím trošku uhnout ruku, rozpověděl. Jo. Nějak se natahuje. Natahuje se. Zkus. Teď máš tady práčičku dodat. No tak tohle jsem ještě jako nevěděl. Jak se jmenuješ? Ty tady žiješ, prosím? Ale dotýká se toho. Čeho? Toho repráku. Komunikuj se mnou přes toho všichni. Já tě uslyším. A vůbec se nejde, to má ruce, nohy. Já myslím, že tady ta jedna nová, tak ji má. Ty tady žiješ? Nebo jsem jen tak chodil, když budu znát. Vytáhneš tady? Jo. Jo, já ti to povím. No, tak se ano, dotýká. Nedotýká. Ne. Co dělá? Můžeš si mi dotknout ty ruky, prosím? Já ti neublížím. Povyskakuje. Mám jiný ještě? Ne, ne. Prosím, komunikuj. Máš ho, Jirko, na sobě, ze předu. Máš ho na sobě ze předu, sedí ti, jak máš turku vohlou. Sedí ti na ruce. Už se skočil.
Je tady co to? Ne, nechci komunikovat, nechci jak se komunikovat, prosím. Říká si zůst toho pokro. Chci komunikovat. Kde? A má na hlavní hlavě. Cože? Má na hlavní hlavě. No před tebou. A má nohu na tvý hlavě. Cože? Má nohu na tvý hlavě. Tady? No na tvý hlavě, no. Jo, tam, kde jsi měl ruku. Teď jí má na ruce. Měl to vysvětku. A... Já se ti nedovolím, aby jsi to vyskákal. To je kde? No před tebou. Šahá ti na srdce. Ticho. Ticho. No, máš ho nad sebou. A pod sebou. A má na hlavě. Cože? Má na hlavě. Tady? Já se ti nedovolím, aby jsi to vyskákal. To je zvuku taky. Kde? Tady je to. Tak, to není.
že se odkyvý hod byl se a měl může. Chci komunikovat, chci jít. Na rukách obou Tomáš, na kolenou. Já to vidím obráceně. Tu vejš, ne, tu máš níž. Pravou. To máš pod rukou, jakoby. Nechci, já si dolů. Tam dám dát. Dolů. No, a utek. A utek, jak se dál dolů, tak utek. Nemluv. To není, jo? Ne, to už jste vy. Dnes je, počkej mě, pohoď v ruce, já ti ho vidím. Chci jen komunikovat, chci jen. Já to měl nereagovat. To nereagovat, kádu. Tak, tak to nereagovat. Děkuji moc krát. Je tam něco? Je tam něco? Ne. Je mi to energii slovem? Něco, něco záře. Hele. Je. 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 Můžeš ještě jednou? Máš něco malýho na sobě si měl. To je ženská. To je ženská, to je ženský hlad. Ty jsi holčička, nebo jsi žena? Hele, jde kamera? Jo, jo. Tak to je kamera spole. Dva, tady je to máte. Tohle máte. Hele, hele, Thank you.